Představujeme kandidáty pro letošní komunální volby uskupení Český Krumlov rozumem srdcem. Honza Baťka, 49letý podnikatel, otec 3 dětí, ženatý. Ahoj Honzo. Ahoj. Ty jsi jednak jednatelem služeb města Český Krumlov, jsi podnikatelem, ale máš i další záměry tady v Českém Krumlově. Tak pojďme nejdřív ty služby města. Takže jako služby města se zabýváme stavební činností, což je vidět, chodníky opravený, výměna povrchů, nejenom na sídlišti Plešivec, ale i za nádražím, dáváme nové schodiště, instalujeme. Další oborem činností je elektroúsek, to znamená osvětlení, výměna svítidel, vánoční výzdoba, strašně důležitá věc. No a v neposlední řadě jedno z nejdůležitějších věcí, staráme se o odpadové hospodářství Českého Krumlova a okolních obcí. Tebe zajímají ale i další projekty, které jsou nejenom tady na Dubíku, ale i jinde ve městě, tak si pojďme říct, který konkrétně to jsou, protože jsou určitě zajímavý. No, díky spolupráci všech městských firm máme takový plán, je k tomu už vytvořená i určitá studie, že bychom vytvořili takový lesní hřiště na Dubíku a k tomu ještě další menší projekt na místo pro společné chvíle, tomu pracovně říkáme, bylo by to vlastně taková jako komunitní grilovací místo, kde by se občané mohli scházet, dělat si oslavy narozenin, prostě takový příjemný posezení. Já vím, že vy to nechcete jenom tady v krásném údolí, ale uvažujete i o dalších lokalitách ve městě. Už máte něco vytipováno a kolik tak asi by jich mělo být? My si pořád myslíme, že by to mělo být na každém sídlišti. Vlastně teď tady v krásném údolí měl by to být takový pilotní projekt a od toho se potom odpíchnout, jestli o to bude zájem, jestli to bude mít smysl. Je to prostě všechno taková jako zkouška. Ale ten pilotní projekt už je vlastně hotový, tomu už moc nechybí. Samozřejmě pak budeme hledat finance, jak to profinancovat a tyhle ty věci ve spolupráci s městem a ostatníma městskými firmama to prostě musí dopadnout. Ty už 4 roky pracuješ pro město, jsi v městské společnosti, je vidět, že ty projekty a zájem máš pořád a ten tah na branku, takže chceš pokračovat, máš chuť dál pracovat pro Český Krumlov. Určitě myslím si, že je třeba tyhle ty věci, které máme rozplánované, dotáhnout, takže určitě minimálně další 4 roky do toho musíme jít. Honzo, ty tady na Dubíku už si udělal 4 ročníky rockového festivalu a taky vím, že jezdíš na motorce, máš na to ještě čas? No, času je málo, tak rodina sní hodně, ale prostě to jsou věci. Já jako milovník amerických motorek prostě to si nikdy vzít nenechám a ten čas si tam vždycky najdu. A co ten festival? Bude 5. ročník, jak se tomu daří? Bude, já jsem fanda téhletý muziky a myslím si, že nejsem jediný, kdo v tom Krumlově tohleto poslouchá, takže bude 5. ročník a bude to veliký. A protože jsem byl u tvojí svatby jako oddávající, tak se musím zeptat, jestli rodina dobře funguje a všechno je v pořádku. Ne, rodina je opravdu základ a miluju svoje děti, manželku, takže to musí být, jako jo, bez rodiny by to nešlo, ta podpora tam je obrovská. Proč jsi si už před 4 lety a teď opět vybral toto uskupení? Protože Krumlov mám v srdci a je třeba pracovat i rozumem. Honza Baťka, kandidát za uskupení Český Krumlov rozumem a srdcem. Ty máš podporu, Honzo, velkou, ale co by si doporučil krumlovským voličům? Pojďme všichni dohromady podpořit velkým křížkem Český Krumlov rozumem a srdcem. Celý život žiju v Krumlově, mám ho v srdci a s rozumem do toho jdu znova. Já to tak mám, no, já nevím, jinak bych to jako... No podle mě byla to nejlepší ta první varianta, no. A jak to na poslední zase byla hodně upřímnější.